Zdravím všechny, jsem tady já, Vicky Tiki, a je tady se mnou dneska Mitry, který bude hrát dnešní misi. Mitry? Čau YouTubáci, tak já jsem dneska u Vickyho, aby jsme natočili krátký let's play o tom, jak já budu hrát hru SWAT 4. A já nechám Mitrymu, aby si tady vybral, co má rád. Takže hranolky, smažený sýr s kečupem, prosím. Jo, myslíš pistol? Jo, vyber si pistol. Tak třeba tuhle stříkačku. Ne? Jo, ta se velí. Tak mi řekni, která je lepší. Co myslíš? Tohleto? Tohleto. Tahleta, když někoho trefíš, tak to víc bolí. OK, a jak poznám, že to bolí? To já fakt nevím, asi se bude kroutit na zemi. Jo, děkuji. Sekundární zbraň, tak třeba taser, ten nechci. Tu se 9 mm. Ta je dobrá, to tady Vítka. 9 mm handgun je dobrá. Jo, Jaký náboj? náboj si vemte, jenom na tobě. Vem si tenhle Tady ten čípek vypadá líp. že jo. Taktický. Pepřový spray. Flashbang. CS gas. To jsem ještě nikdy neměl. To je pepřák. Nevadí. Až to máš další. Tohle to, no, tak co? Vem si brokovnici, to je lepší. Tam máš ještě požnu, ty máš brokovnici na vyráží dveří. No tak jo, já vyrazíme dveře. A proč ji nemůžu urazit tou devítkou? Taky nevím. Ale tak by to, když vystřelí zámek, ve skutečnosti to bylo. Jo, neviděl jsi kouknout dát? Koboru 11, já žeru. Mňam. Mňam. Tak jo, ale kouknu se zapnu, o co v té misi jde? O co? Já bych řekl, že bychom měli zneškodnit nějaký lumpy Ano. a osvobodit nějaký civilisty. Ano. To asi. A budeme se snažit o to, Takže... aby naši kolegové neumřeli. Ano. Což se mně nedaří. Srozumitelně. A já vám něco, já ho taky přiblížím. Takže budeme nějakýho tady Fairfaxe budeme nahánět, který dělá to nějaký fujky, nějaký uchylárny. A musíme dát bacha, v jeho domě je jako nějaká jeho máma a tu nemáme zabít. Takže jí sejme Mitry, jak hnedka ji uvidíš. Jo, mám se mu babičku? Já si babičku. Takže jsme u dveří. Čím se klepe? Ťuk. Ne, nevím, čím se klepe. Já vím, máte ustřelím brokovnicí. Určitě, nevím brokovnicí. Musí držet. Já nevím. No, a jdem na ně. Já touto brokovnici nikoho nezabiješ. Proč ne? On to nejde, ale ve skutečnosti by to podle mě šlo, ale se to nejde. Jednoduše bude se na hajzu. Proto dneska hraje Mitry, protože jsou záchody a mě. Tam čekají před dveřma určitě. Je. Já si počkám, až přijdou. Pojď. Já Mitry vystřelíš mi jednu do vzduchu, ať můžu sladit zvuk. Díky. Tady jsou. Konečně, já se taky rozsvítím baterku. With you. No, to Open si it. dveře, Go jsem vám when to ready. jednou řekl. Sir, Co mi čumíš you're in do my očí? spot. Check. Ty kriple. On it. Myslím si, že všichni vypadají stejně, asi To jsou jednovaje čtyřčata. Go. So far, so good. Police, put your hands up! Continuing on. Reynolds, I'm clear. Fields, Gerard, It's clear. it's clear. It's clear. Nemáme šatičku. Jdeme. Helejte. Počkat. Tady jsou dveře. No. Takže. Ty jdi Move on in. Roger. Všechny Moving jak up. to dám. Já se jdu podívat sem. Já jsem samotář. Ta Babka! Dare Ty you babičko. come here? Put Your hands up and get down! Jo, dobrý, ona Now tě you nechce. got this all wrong. Lawrence, Máš taser? Mám taser? Ne, nemám Nemám. Tu ať Sej- ustřelím sej- palici, ne, ty Sej mi krávo. do nohy. Ti ustřelím Do stehna. palici. Sej mi do stehna. Oh, Počkej. Babička mě se zplašila. No, počkej, když šestku máš ten pepřák, použij pepřák, šestka. Šestka. you like terrorizing Police, old don't ladies. shoot down! Babičky na mě. She won't get down. I I can't was believe thinking this this is is happening. Get down! Jsem policajt. Tak krev tam na zdi. Oh, my Contact heart us. can't Nobody take can this. Oh, my Take it eyes! easy Cuff there. it. Copy, boss. Goddamn Take it amateur. easy. We're the good guys. Tak a já se You jdu better podívat leave sem. my Secure little civilian. boy alone. Fall in and prepare to move. Jinak In ještě position. Mitryho kanál bude v popisu videa.
Tak čeli smradí! Jsou tam videa, který jsem já. Šukací postýlka? Svod. Šatník. Rozsvítíme. To jsou ty hry. Ale to je strašný. Nedomyšlený. Když už jdou. Ty jsi to tu misi hrál, že jo, asi. Tam nechoď tam. To jsou, že opustíš misi. Jo, asi jako vypne, nebo tak něco. Abych měl nabít. Musíš to držet asi, ne? Ty už nemáš žádný náboj do toho. Já strandu, ne? Tak to máš jenom naznačený dveře. Pošli tam. Dáme jim tam trošku klínu. Pojďte do boju. Já řeknu vtipy, můžu. Říkej. Víte, proč Jitter spáchal sebevraždu? Protože učita plyn. Sakra. Tak počkat. Ne, žádný plyn. Bang and clear. Tak. Check. Tam viděl That's my jsem. mark you're at. Proč jsi to rozmyslel? Protože nechci platit účet za pes. Jo, dobrý. Sir, you're in my Takhle spot. dělej, co ti to tak trvá, Jacksone? Trvá ti tak po svých sraní. Get in there, Tvoje, guys. ty vole. To ty tam běhnu, že tam Clear. hodí. No, Moving co? on. Area clear. Area clear. zavřený. Suspect contact. Polis, bránil na boiler! Jaký zpras. Tam bojové. Víš, jak jsem se olek? Tam bojové. Kde jsou ty smradí tady? Regroup and stand by to move. With you, sir. With you. Open and clear. Got it. Dobrá reklama to byla. Ano, dobré. Už ani nevím na co, Setting ale teď. charge. Prepare for I don't feel detonation. good about this. Open Not and one clear. bit. Bang it. To bylo na... Copy that. Ne, počkej, to budou nějaký kontakty nebo tak něco to bylo. You're standing in my position, sir. Tak ale to No, musíš dát ještě You're in jednou, my když way. to zamčím ty dveře, musíš dát, aby je vyrazili a hodili tam něco tam chtěl. Sir, you're in my Teď spot. tam to stink, bude sranda. Bude to That's smrdit. my Boy mark staying you're Ne, at. at to clear. taky to, on to vystřelí On it. jakoby kůličky. Sir, you're in my spot. Jo, já, Čipky, jo. já mám takový That's štěstí, my že mark you're at. vždycky trefí. Pak, třeba Sir, Co dělají you're ty in my degeni? spot. Prep stinger. Go You're in. in my way. Copy that. That's my mark you're at. You're in Tak ale my to way. otevři. Dej mezerník, ne? Opening Standing in my clear. Go in. position, Open sir. it. Go when ready. Chcete jenom Check. pustit na to? On it. Get her You're in open my way. and clear it. Počkej, Copy that. můžu. Open That's it. my Go mark when you're ready. Já to úplně Placing špatně charge. nějak. Tady hele, Be tady ready. něco je, počkej. Copy. On it. Taká C2 pastička na myši. going in. You're in my way. On to chce, ale... No jasně. ale Move over. Já nevím, jak se to vůbec používá. Aha, Jo, on to hej, cože fakt, on to... Tomu střižil do zadku. Ne, počkej, on tam dal, prostě tam dal C4 a to tvoje O, dvě. to bude bouchat, to bude bouchat. Zabude vás! Clear so far. Ale nová. Continuing. Room clear. Zase správně. Jackson. Tak Juchan, It's tam clear. je. It's clear. Reynolds. Open and clear. This is On it, boss. Tak celý I si wanna dá. know what's on those tapes. Let's go. Držu boty svině do chuda si pičole. Nejseš moje otrokyně, teď svůj prdel zvedni. Máš tu písničku. Policie, policie! Máš tu písničku, vypni. Put your hands up and get down. Ne. Tady bude. Krypto. Thank God. Promiň. Ty jsi skoro udělal. Ty počkej, jde, já už parchám. Ona se Hold sekla. what you've got. Už ne. Je Police, to put úplně your prostě hands to. up. Get down. Hands in the air. Já nevím. Musíš ho najít, kámo. No co? Tak já řeknu, že ho hledají. Sir, Takže Good jo, work, máme guys. další Let's misi head to hotovou. debrief. Takže... No prostě, takže já nevím, co z toho vyplývá. Dobrý, takže splnili jsme další Vyplývá z misi. toho, že máme další dům, který můžeme obydlet. Jo, dobrý. Můžeme ho skonfiskovat a pak se do ní nastěhovat a udělat takovou megální pasu. Jsme jobejda, mám rád šampon. Umím vařit mejdy. Takže čau všichni. Čau Počkej, youtubáci. ještě jako to mám A co je? 55%. Jo, víc jak polovina. Dobrý, takže čau všichni. Tak čau.